Bylo nebylo, kde se to tu vzalo, černé na bílém to na plakátech stálo. Tak a teď vám povím tu historku o tom vodníkovi, jak pomohl mlynáři v boji proti vrchnosti. Radíme, ten konec moc nerozmazávej, jsou tady děti. Hráči to cítí jako obrovskou podporu, fanoušci jsou náš šestý hráč na ledě. A snažíme se o to, aby Kometa postoupila do extraligy. Náš cíl je jeden společný a to je vybojovat extraligu. Náš cíl je jeden společný a to je vybojovat extraligu. Ovšem je to jenom pověst. No, řeknu ti, Radíme, až takhle někdy bude klid, víš, že bych si to schutí poslech znova. Náš cíl je jeden společný a to je vybojovat extraligu. Vidíš, Marto, taky to chtějí slyšet ještě jednou. To se každému líbí.